z Prahy. 30 tady to je taky první liga, ne to postavě jako, ale... Jde to, pocity, dobrý. A všimná dobrá, poslouchám. Že tady máte voz číslo 5. No. Máte kupečko a je to třetí, čtvrté. Jo. Chcete usadit nebo ne, to najdete? Jo, dobře. Já tady poslal pán, já to čas nemám vytíšit. Krásné ráno, dámy a pánové. Mé jméno je Michal a jsem vedoucí vlaku IC RegioJet ve směru na Prahu. Dnes se budeme se svými kolegy společně starat o vaše pohodlí. Pro zpříjemnění cesty vám nabídneme vybrané nápoje zdarma. Rozlivanou kávu, čaj z čerstvé máty a také vodu. Později pak budete mít možnost zakoupit si občerstvení z naší nabídky, včetně kvalitní kávy značky Illy, kterou najdete v průvodci žlutým servisem vedle vašich sedaček. Jako součást našich služeb máme pro vás také denní tisk. V průběhu jízdy budou procházet pravidelně vozem a tak se na ně pravidelně obracejte s jakýmkoliv přáním či dotazem. Přeji vám co nejpříjemnější cestu. Vlak byl kompletně vyprodaný, kromě jednoho vagónu, který jsme neprodávali, aby cestující, co přijdou bez jízdenky, si měli kde sednout a nezůstali jenom na uličkách. Dokonce jsme akceptovali jízdenky Českých drah a museli cestujícím vysvětlit, že příště musí jít s naší jízdenkou, jinak se do našeho vlaku nedostanou. Tohle je opravdu high-tech vlak, kde všude je Wi-Fi a díky tomu Wi-Fi cestující můžou browzat po internetu, ale stejně tak i naše stewardky využívají tohle Wi-Fi a přes tablety si objednávají veškeré občerstvení, ať už placené nebo neplacené, do dvou barů, které jsou ve vlaku, takže začátku trošičku zlobilo to připojení těch tabletů, ale dneska už jsme před Prahou a už to začíná šlapat, takže dnešní jízda zpátky do Ostravy, myslím si, že už bude dobrá. V celé bohaté Evropě musí dopravci, včetně státních dopravců, jezdit na takovýchhle dálkových trasách bez dotací. Můžu ještě nerovno rušit? Ne, v pohodě, to je součást natáčení. Pouze v chudé České republice státní dopravce dostává dotace i na opravdu lukrativních trasách, protože na nich prodělává. To znamená, že by se stát měl rozhodnout, zdali pak České dráhy budou ztrácet a stát dotovat na trasách, které by jinak soukromník obsadil a byl schopen fungovat se ziskem a s nízkým cestujícím a bez dotací. Funguje internet? Koho jo, ale mě určitě ne, radši. Internet nefunguje, že to chcete vidět? No, nefunguje. Vůbec? Servis si myslím, ty děvčata se snaží a každý první den je takový jako dost obtížný pro každého. Dobrý den, vážení cestující, mluví k vám Radim Jančura, šéf RegioJetu a Student Agency. Přijíždíme do Prahy, užijte si Prahu, omlouváme se za ještě naši nedokonalost v naší obsluze. Dejte nám ještě pár dnů, učíme se. Díky. A na viděnou zase někde ve vlaku Student Agency RegioJet. Hezký den. Naprosto. Nemá to chybu. Já si myslím jen tak dál. Takže tohle už bych tady za těch 20 let mohlo to být dřív. Jo. Takže mějte se hezky.